Tak jo, vítejte u dalšího let's play. A tentokrát jsem toho moc nepil, mám tady jenom jedno pivko, litrový. Ale jsem nějaký zničený dneska, tyjo, tak už je 12 pomalu. A uvidíme, ale uvidíme, jak to půjde. A já jsem si trošku taknul grafiku, snad to přežijem. No to, uvidíme. Joining. Tak jo. Jsem zvědavý. Mi to docela solidně capturujem už. Kolik má? Je plný ten. Do prdele. Hřiti. Nejde mi to. Kurník. Zasraný sluchátka, tyjo. Já to takhle poseru. On the bridge. On the bridge. Behind. Posraná propiska. Tohle to je fail. To je náš, ok. Kurník. Hovada. Ale pozdě, no. Nebo respektive brzo. Ale jo, to se nám podařilo. To už snad nevemou za ty 2 sekundy. I když, no, nic. Good game. Och jo, mi se tady nějak by sedí, jo. Já jsem dneska nějaký celý to. Jak Mark? Já nevím, jak mám dát tu myšku, jo, dneska nějak. Málo piju, jo, asi. Tady chcípnu, já už to vidím úplně.
Do prdele. Jsou všichni. Celá kunda. Já to jenom dneska nahrávám na webku, se mi podařilo najít software k tomu, který funguje pod sedmičkama. A kvalita není asi ono, no, není to ono, ale tak je to jednodušší, nemusím nastavovat poťáhu nic. Co je zase tohle, jo. Byl Zibix, to bude support určitě. Vaďák jeden. Nevka, to není ono, chlapi, není to ono. Je to fail. To jinou mapu, mě tady tohle to zase tak... ...pět, čtyři, tři, dva, jedna, nula. Space. Tyš. Tož to jsou zvědaví, hoši. To jsou mi Poláci, ne? Tohle co? Co těch je, ale... Uwaga, běgnou z našeho domku šturmově. Já, in our home. Hovado jedno! Ty vole! Jak já si tady mám do prdele sednout? To dělá to otevřený okno, hej. Fakt, že jo? To dělají ty frame ratey. Minimum 50. Zobacz, jak ten Vandor napierdala. Tak Robin Hood taki disku. Kraten, tyjo. Ten... Ona, ty vole.
Давай. Ne, to nejde. Já normálně mám daleko větší. Tak, precizně, počkej, zkusím se trošku tady jakože zhrbit. A teď to půjde, teď to půjde. Nemysli na to, nesmíš na to myslet, že máš tak nějak takhle posranou, tyjo. A... Bude víc odsunout. Bridge, bridge, guys. One is in our house. Vole, chcípni. He's dead. Fine. Zkusím to tady hecnout, tyjo. Takhle se to hraje. Ne. Cip. Prdele. Takhle hraju normálně. No ještě líp, protože jsem vždycky první. True story, bro. Končí. 2, 1. Space. Jdem na to. Snad mi tady tahle mapka půjde líp. Ty vole. Tam čeká hejzl. Tak zkusíme to, hecneme to. Já měl jenom 10 medailí, to je nějaká lamka ještě. Ty vole. Oh, doplesnivý. Počkat, až to capturenou, abych se... Ne, vlastně se respawnu na stejném místě. Ten první point, ten vás nikdy neposouvá nikam. Jenom když ho ztratíte, tak se posunete vy dozadu. Teď mám na mysli ty startovní pozice, kde vždycky začínáte.
Jeszcze by mnie zabił ty. Chodź do mnie. Ty mole! Kolik mu zbyl, když jsem po něm šel? 23. Neměl jsem mu mířit na koule, ale na ksicht. 4-2. Uvidíme. Tyhle, ty mi zase... Kretén. Koho to zabili? To je celý nějak zakempený, ty jo. Ty vole. No jo, pojď sem, pojď do mě. What the fuck was this shit? To vidím. Ty vole. Cheers. To si o tobě myslím, chlape. Furt nejsem první, tyjo, kde je chyba? LOL. What the fuck? Tohle kdo byl? Kundo plesnívá. Já jsem zprostý, abych neměl být tak zprostý. Serem na toto, jo. Kdo to zacnám? Co se to hraje? Čo to slyším? První. Okay. Teď už to jenom udržet. Ah, kde tam další? Tvoje, mě tady něco neskutečně sere. Nebo ty zasraný sluchátka. Já už nevím, jak jste, ty vole. To je na facku tohleto.
Myšku už mám bez drátou, tak snad ještě si pořídím tyho zasraný. Tyjo, to je fakt úplně... Já na to nejsem zvyklý, aby se mi tady plantal nějaký kabel, takový placatej. Come on guys, just go to the left side. Po něm 18-5, takhle se to hraje. Mám prodloužení. Vidíte, to si dám tady kablík dolů a na tom prolíp. Ale stejně ten zasraný kabel lepí na ruku. To jsou ale takový kreténi, oni u to prostě neuvažujou, tak když to je zasnajprovaný, tak musí mít touhletou levou cestičkou, ne. To je tak primitivní, tyjo. Jdem na to den. Tady lítá prach ve vzduchu, to jo. Uchvalce prachu. To znamená, že bych si měl vysát už brzy. Domek vypadá, že je čistý. A tak jdem do domku, no.
Do prdele, už mě viděj. Ne, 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 ty kurva plesnivá. Epic fail, to jo. Já hraju kousturiku online. To by někdy chtěl vidět, tyjo, ty ksichty za těma počítačima, co to hraje. Dobrý to je. To jsou tady těhleti týpci, tyjo, co běhají prostředkem, kde je nejvíc sniperů. Mají tady sušenky. Tyjo. Musím se zapařit na high detaily, abych viděl, co tam přesně nabízejí. Tak to už se nám nepodaří se zkepčurnout. Pojdi, daj. On má štít. A on se vrací se štítem zpátky. To ty vole nemá období. Ale tak jo, ještě jeden round. Mám minut 30 máme, ty jo. Já mám ještě půlku pivka, ty jo. Kolik tam je, jsou tam, možná se teďkom vyplatí dát ten vybíječ na začátek vždycky na to první kolo blackout, protože víte, že vlastně všichni začínají, všichni mají nabitý ty jejich kravinky, i když teďkom ten vybíječ byl možná fail, protože takže to říkám. Ty vole, co je tohle? Serval na vybíječ, tyjo. Ages. Jo, to je easy, tyjo. A to nám z týmu dokonce někdo líbí. Tak, mám daturku. Go back. Musíme capturenout tenhle ten stanec. Ty vole, jsem kretén, tohle to je F-ko, aha. Já jsem teď měl takový trošku zásek, jsem si říkal, co je asi F-ko.
А. Zkusíme to levou. Ty jo. Ne, to dostal hlavu, ne? No fakt, že jo? Potěší. Ty, vole, jsem to měl zoomovat, já kretén. Jako z Battlefieldu. Takové městečko. No spíš ty hory. Ty kopce. Ta půda. Ta půda, to je taková jakože z Battlefieldu hodně. Ach, to není k smíchu, já nejsem k smíchu. Ty vole, kde to tady vystřelili takhle? Hezky. Tady, jo, to, že jsem mi nabil ten Aegis. Jo, jdem na to. Já jsem chtěl zalít do toho zasraného domku. There is one in a house. In a capturing house. I mean in a B point. Jsem prase.